U zrodu rodinné společnosti Agropartner se sídlem v Soběslavi stáli v roce 1991 Jaroslav Hruša a Vlastimil Havlík. Firma začínala jako dovozce zemědělské techniky a dnes je z ní česká jednička v oblasti dodávek stájových technologií a dojících robotů. Proč tenhle obor? Protože tátovi to byl blízký. Vlastně tenhle ten obor vystudoval, takže tomu rozuměl a té technice měl taky blízko. V roce 2003 byl takový velký milník, že jsme instalovali a zprovoznili první dojící robot v České republice. Takže to byl veliký posun, protože na základě toho jsme vybudovali vlastně celý nový obor vlastně automatizace chovu skotu. Firma Agropartner tak začala působit jako inovátor v zemědělství, nejen zaváděním moderních technologií, ale také svým nadstandardním servisem. My si na poprodejních službách, teda nejenom servisu, ale prodeji náhradních dílů a projektantství a dalších věcech velice zakládáme a vlastně z těch poprodejních částech zaměstnáváme většinu lidí z celkového počtu 60 lidí. Před 4 lety došlo ve firmě ke generační výměně. Tohle je trošku smutná kapitola, protože my jsme si to předávali vlastně v roce 2015 tím, že táta zemřel, takže jsme vlastně museli nastoupit my, to znamená já, brácha a mamka. Ceníme si toho, že jsme za těch 28 let působení stále významnou firmou v rámci našeho odvětví a jsme rádi, že můžeme dál budovat firmu, že se rozšiřujeme a jsme rádi, že můžeme zaměstnávat perfektní lidi, kteří s náma jsou celou tu dobu. Společnost Agropartner v uplynulém roce dosáhla obratu přibližně 300 milionů korun, ale na Vavřínech neusíná. V blízké době plánujeme začátek výstavby nového areálu, kam se chceme stěhovat a máme takový plán, kdy do 5 let bychom rádi překročili 1 miliardu tržeb v korunách a chceme dál být tím lídrem v automatizaci chovu skotu v České republice. Soběslavská společnost Agropartner se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Jihočeského kraje za rok 2018.